Nazdar kamarádi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je trošku netradiční video, protože je to Q&A. A to znamená, dal jsem možnost na svou komunitu na YouTube, kam mi můžete zasílat i vaše otázky nebo nějaký nápady. Příspěvek s tím, že budu točit Q&A a můžete mi tam psát otázky a já se budu snažit na veškerý z nich odpovědět. A já si myslím, že se rovnou na to můžeme podívat. Jsou to zvláštní otázky. Některý mi i dokonce zablokovali YouTube, protože já mám ve slovech nějaký zakázaný slova. A upřímně některé ty otázky jsou fakt jako strašný, který tady prostě nemůžu ukázat, takže se moc omlouvám. Příště zkuste tu větu formulovat nějak hezky, abych jí mohl vůbec dát do toho videa, pane bože. Tak, první je otázka, bude ještě nějaký větší projekt? Hele, větší projekt, my těch projektů máme poměrně dost, který jsou rozdělaný, ale jsou v takovém zvláštním stádiu. Upřímně je to takový těžký vůbec jako říct, v jakém stavu to vlastně je, jo, protože na ní se vždycky zasekneme a potom vlastně čekáme na to, jak to vlastně dopracujeme dál. Takže, ale abych se k tomu nějak, abych na to odpověděl, tak náš projekt Bravey Army, což je YouTube, potom Minecraft Support, to je vlastně projekt, který už je svým způsobem hotový a funguje závisle sám na sobě. IPware, na kterém jsme spolupracovali a zatím spolupracujeme, zatím tam dělám český support, tak taky, dejme tomu, funguje a je dodělaný, už se používá. Používají ho dokonce už i španělský IP adresy, chápete to, Španělé, prostě to je bomba. A potom tady máme samozřejmě Atropole Hosting a Free Hosting. To je takový trošku složitější, ale na to plánuju třeba někdy v budoucnu, ale hodně dál nějaký video, kde k tomu něco řeknu, ale zatím neplánuju nějak do toho zasahovat. Asi tak bych to řekl, zatím to necháme bejt. Jak dlouho jsi s přítelkyní a jste se poznali? Co ti je kurva do toho? Kdy budou normálně ceny grafických karet? A akou si koupit nejlepší v této době? Žádnou. Kdy bude ten slíbený stream? Kámo, už byl? V jakém věku se začal zajímat o IT? Asi od narození. Ne, může to být přibližně, já nevím. Jo, tak ve 12, v 11, ale to upřímně byla jako úroveň, že jsem rozebral notebook a nedal jsem ho dohromady, takže... Bude ještě soutěž o free Minecraft server nebo nějaký tutoriál. Soutěže, pokud vím, byla snad jen jednou a ten člověk doteď myslím, že má server, to je jaký blázen. A tutoriály budou samozřejmě, budou a budou se připravovat i na free hosting, takže určitě tady zanech odběr, nech ho tady, kámo, jestli jsi novej. A nahoď si zvoneček, ať o nic nepřijdeš. Co umíš za programovací jazyky a který si uměl jako první? Ono, jak se to vezme, já těch věcí dělám poměrně víc a od každého umím něco trošku. Jo, umím, předělám si všechno, ale abych vymyslel něco svýho, nerad bych to říkal, ale to asi ne, ale jinak jako je to Java, je to HTML, PHP, CSS, JavaScript a Python. A upřímně, z hlavy si teďko nespomenu na další. Budeš někdy natáčet s velkými YouTubery? Posílejte mi pozvánky, kámo, pojďte do mě. Je divný, že třeba já chodím po Discordech a chodím tam za lidma a oni mě jako znají, jo. A že jako jsou překvapený, jako proč tam s nima jsem, jako já jsem furt normální smrtelník a prostě chodím mezi lidi a jdu si s nima pokecat. Samozřejmě někdy se to zvrtne i do toho, že třeba mě pošlou pryč, že jsem fake Bravey a tak dále. Což samozřejmě já nemůžu prokázat nijak, je to můj Discord. Ha, tak se připojí na můj Discord, ověříš si to. Kolik máš rokov? Dost. Bude někdy free Atropole hosting? Už se to nebude jmenovat Atropole. Já jsem se rozhodl, že to bude něco jako Brave host, něco takového prostě. Ale ten free hosting je takový, že my na něm pracujeme svým způsobem, ale je to takový trošku složitý, protože samozřejmě já chodím do práce. Do toho je tu korona, YouTube nedává žádný YouTube bany, v podstatě to je takový jakože nic moc. Máme placený hosting, nebo respektive na placeném hostingu spolupracuju momentálně. A ten free hosting je to otázka 2-3 měsíců, je to takový složitější. Jak se máš? Kámo, to jsi neměl prostě lepší otázku. Ty to je Lubau. Čau. Hi there. Půjde ještě někdy free Atropole, kámo. Už jsem se tady k tomu vyjadřoval dost. Budeš natáčet Ark Survival Evolved? Hele, máš tam chybu? Ne, dělám si srandu.
A hele, chtěl bych to točit, ale mě se to nikdy nechce točit samo, takže bych byl rád, kdybyste se někdo ke mně přidali, určitě někdo i z fanoušku, nemusíte být vloženě youtuber, aby jsme to šli točit. Ale určitě, jestli má někdo zájem, můžeme něco natočit, určitě, a to je platí v čemkoliv, jestli to bude Minecraft nebo Rust, jestli tam, tady máme někoho zkušenýho na GTAčko, nebo na Fifemko, nebo na Rust, určitě mi napište, v popisku máte Discord, a určitě si s váma rád na to podívám, jo, rád to pořeším s váma. Je nějaká možnost, jak se můžu dostat na Okurka Craft? Okurka Craft momentálně je vypnutý, protože my jsme tam přidali nějaký generovací plugin, asi, tuším, datapack, nevím. To řešil Okurka a vím, že ten svět se celý podělal, protože v tom datapacku je nějaký problém, jo. Psal to i vývojář. Upřímně, z toho místa jsme se nehnuli a tak jsme si řekli, že prostě počkáme na tu 1.18 a uvidíme, co bude dál. Odhalí se někdy. Neplánuju to. Skončíš někdy z YouTube, až umřu. Až mi ještě dakedy moderátora, veď jsem ho už mal. Oli, já tě zdravím, já si tě pamatuju, ale protože jsi dlouho u mě nebyl, tak samozřejmě moderátora si nedostal, ale každopádně, co není může být? Pepary. Ne. Jo.